Neděj, že to neznáš. Co? Dobrý záběr to. Do kytína! Neznáte si budeme myslet, že se vám vysmívá. Ale já si nevysmívám. Já se dostala do Spotify. Nikča je čuně. To je, teď nevím to slovo. Čuně. Prostě tady vůbec nejsem. A je tady hrozně milá paní. A Lukáš jí požádá o číslo tak za 5 minut. Já to zařídím. Neboj se nic. Všechno ti vymyslím a zařídím. A jdu se dá Big Taste. Jsem fakt nechutný. Takhle, já bych vám chtěla říct teda, že Lukáš si dal 2x Big Mac a k tomu ještě nějaký meníčko můžeš upřesnit. Číslo přijde, já to natočím samozřejmě, nebojte se nic. Super natočím, počkej. To je fakt nechutný. Takhle, vůbec se nehlíží na to, jestli vypadáš hezky nebo ne, protože s tímhle hezky nebudeš vypadat, jako nikdy. A mě nevadí, že nevypadám hezky, mě stačí, že ten pán v tom baru řekl, že jsem krásná. Jen to řekni. Když mi bylo 80. No a co, ale řekl, že vypadám jako ze 30. let. Tak dobrý. Brzně můžeš mě přestat. Když si fakt nechutně třeba. Natoč to pána, co tamhle spí. Co on chceš? Lukáši, táhni. Já jsem ti ukazoval něco jako YouTube. Dobrý večer. Jak se vám líbí v McDonaldu? Podle mě nemáte strach o to, že vám někdo ukradne ten telefon nebo tak? Já nevím, jak to máte, ale jakoby. OK. Nechám vás být, spinkujte. Tak co jsi zjistil? Meme. Hlavně, že to mám na videu, teda, mimochodem. Už je vzhůru. Co mi řekneš na tenhle trap? Takhle, bylo to dost trapný, takhle, co bych nějak řekla? Já dělám, že tě neznám. Všichni dělají, že tě vlastně neznají, kromě toho pána. Nazdar! Martin o tobě furt mluví. Tak. Ahoj, já jsem Lukáš, ty seš Martin. Oni mají byk. Tadá! Já se mu nelíbím. Tak co? Dobrý, stačil říct ne, že jsem tady. Petro, tak se nestíš, že ti je 30, tak chci se vyklutit. Tak kluky, nezavolej Uber. Všimla jsem si, že nedělají na, ale na. Zpívej, kluky. Stavím kolem. Mějte se krásně, skládejte básně a čusíř!